Dobrý den, já jsem tady na ten pohovor, dobrý den, jsem tady správně? Dobrý den, těší mě. Dobrý den. Posaďte se. Taky. Tak se posaďte. Jo. Posadím teda, se posadím. Tak jaký máte zkušenosti? Pracoval jste někde? Jo, mám v práci, zpracoval práci. Jste v pohodě, pane? Přijdete mi nějaký divnej, nejste pod nějakýma látkama? No jasně, ne, to já tyhle věci vůbec nejedu, to víte, já jsem si jenom prostě ráno zapomněl brejle, takže jsem takový nesvůj z toho, no, takže jsem zapomněl brejle. A v čem to bude jiný, jako když ty brejle budete mít? No uvidím přece. Prosím vás, na tohle nemám čas. Jděte prosím pryč. No, takže mě berete? Ne, neberu. Naschledanou. Ne. No už jděte. Tak já jdu.